dělat. Zdar, sledi tady Wolf a my vás vítáme u 26. dílu ze série Crash Bandicoot Insane Trilogy. Výborně, volejbalová vložka. Tak, já jsem za kamerou teďkon dodělával tady jedno kolo, myslím, že to bylo tady. Takže se můžete podívat na to, jak jsem získal všechny krystaly. Všechny krystaly? Ne. Tak. A tady máme hotovo. A v podstatě nic jiného zatím nemůžu. A zjistil jsem, tady, tohle není to, co jsem chtěl, tady vlastně na prostředku vám to odemkne dalších 5 levelů, že jo? Protože hra má dohromady... Být domů. Ne, 25, ale 31. Ale můžeme. Protože, co domů? Tady... Stejně jako v prvním Crashovi, tak i třetí Crash dostal bonusový kolo, těžký, což je tady to 31. Adam. A nevím, jak je na tom dvojka teda, ale Future Tense je prostě kolo, který si dáme nakonec. Každopádně, aby jsme my mohli získat ty zbylý krystaly, gemy, jako je třeba tady Future Frenzy bylo kolo, jo. Tohleto se nedá udělat jinak, než přes ty bonusový kola tady. Ježíš, já se chci vždycky skrčit, ale on to ne to. Tady prostě musí být platforma a já jsem si musel osvěžit, jak ji otevřít. No a je to tak, že já budu muset získat 20 reliků. To jsou ty modrý klíče, takže to budu muset hrát na čas. 20, minimálně 20. Na bodou. Jo, 20 kol budu muset projít na čas, takže to nechám asi na solo díl. A ještě k tomu bude asi zrychlenej, protože bych udělal všech 20 těch reliků a pak by se nám to tady odemklo. Protože to budou prostě ty kola, co už jsme procházeli.
Jo, takže takový je plán. Na pravděpodobně příští díl bude takový speciálnější. A my teď jdeme tady sem. Gone Tomorrow. Tady jsou prostě další kola, který my teď budeme normálně procházet. A zde už se nám osvědčí bazuka. A pořádně. Víš, zmetku? Jo, počkej, to nejde. Ale jde, já si myslím. Tak. Co mi tady prdíš do nohy? Tohle pryč. Jo, tamhle ten robot vyloženě je potřeba sejmout bazukou, ten, co je tam vzadu, jinak ho nedáte prostě. A on po vás bude střílet. Pořád střílet. Respektive... Nedáte sejmout. Jo, on... Nebo respektive to, nepotřebujete ale tu bazuku, ale... Ale musíte sejmout. Stačí ho takhle odpálit, no. Ale dá to udělat právě i tou bazukou, protože pokud se nepletu, to můžeme zkoušet u tamtoho. Ty rakety... Rakety? Ano, ty rakety nedolítnou. Jo, ale vy musíte být on se vypne, takže nic, no. Vypne. Většinou levá první. Tak, otovka. Tady si jenom odpálíme tyhle sondy, protože ty nepotřebujem. Dáme toho pašáka vzadu, taky trefíme tím analogem, se teda pěkně blbě míří. A mimochodem, dají se střílet i bedny, což je fajn. Pano. Tak, tady ovšem potřebuju tamhle tohle. Pic. Tady je jako plačáka. Ta bazuka to hodně, ale vážně hodně ulehčí. Jo, tamhle třeba, a to už nehytnu. Jo, ale tamhle, to je jedno, to je druhý, a tady mi ještě stejně chybí, koukám. Aha. A to získám prosím jak? Pravděpodobně tady bude chytáček, že pokud tam nám chybí totiž bedínka, a buď je tady někde schovaná tadleta, a nebo musíte, protože nepředpokládám, že byste se měli vrátit, ale třeba do téhle části nesmíte použít bazuku, aby tady ta bedna byla. Ale nejsem si úplně jistý, jo, takže to vypadá, že asi ten bílej Jemmy tady z toho kola nebudeme. Takže ho budu muset projít znovu. Znovu. Později. Později. Tak. Tak pokračujeme dále, no. Co se dá dělat? Máme tu checkpoint. Tady má nabídka. Krystal. Máme tu sondu. A tady máme. Sondu už nemáme. Sonda už je pryč. Tady je další sonda, která se nechává svíst na pásu. Je to potvora, která se nechává vozit. Tebe zničíme. Tak, já běžím. Jo, a tady... Nahoře nic není. Tam taky nic není, tak tady teda v tom případě mám tady pár těch... Tady pár beden. Jo, mimochodem, ještě jsem furt nerodělal tamto kolo, tady s tím bonus, kde jsem vynechal bonus, takže někdy příště. A... Jak tady? Jak to uděláme tady? Musíme to udělat takto. To nám aktivuje spodek, tamhle odpálíme tebe. To nám aktivuje další. Tady si vezmeme živůčky a všechno možný. Tak. Dobrý. Tak, tady bez tý bazuky to přijde dáte. A je to mé tivo. Je to pryč. Tady bez tý bazuky to prostě hrát nejde. To lilač nejde. Trošku se šoupni, Lexo. Tady rozplejzáš úplně na tom stole. No ne. Tak. Pane pryč.
Venku je meluzína, dneska má foukat. Tak tebe budu muset udělat asi normálně. Tak. Hele. Tak jo, tak dám si zelený džem. Džem. Takže tady získáme asi... Jukulogire. Jeden z těch bílejch džemů, předpokládám. Pokud se nám povede projít tohle kolo. A mimochodem sem stejně budu muset kvůli tomu, že tady jsou ostatní... Tak, ostatní bedny. Tak, tam nechci, už to chci projít. Tak, pane robot, budete asi rychleji. Budete? Ale budete praštit. Jo, praštili jsme ho. Bude praštit? Ne, on mě ne, ale... Jo, hele, tamhle vzadu už máme džema. Je v pohodě. My máme pouknutí bedny. Tady no. Máme klištel, ale... Tak, co toto? Le. Předpokládám, že teďkon se asi budu moc vrátit, že jo? Hele, ono mě to vrátilo sem, super, tak to potom jo, hele. Ale předpokládám, že jsem to tady stejně podělal. Tady byla jedna, to je v pohodě. Jenže uvidíme, třeba to tou bazukou půjde sundat, jo? Takže třeba to kolo doděláme. Dáme červený. Cože červený? Tady není červený. Tam byly ty dvě bedny blbě. Díky. Pod tím můstkem, že jo? To znamená... Tady dolů, dolů. Počkej, já je můžu dostat. Doufám, že to půjde. Stačí využít sílu Krešova břicha. A to je ten problém a tohle jsem... Ne, dobrý. Ono se to dá probugnout. Ha, tak je to v pohodě. Je to boleje. Je to trošičku podvod, ale hra to umožňuje. A naštěstí nás nenechala. Jako, on by to nebyl problém, hol bych si to prošel znova. Ale... Plaštíme tebe. Ale prostě bych musel do toho... A plaštíme tebe. Do toho kola znova a to by bylo zdržování. Tak to šlo udělat pěkně. Dobo, dolů, ale... Dneska piju kafe z velkého kýble. Kýbele? Ano, z kýbele. Mám kýbel. No, z kýblu. Hele, pane. Tamhle to taky vypnu. Tebe. Platíme taky. Tak, tohle bude trošičku horší. Ale v lobote. Začínáme vpravo. Loboč. Pěst. Loboč. Je to tady, je to dobré, je to super. Jsou to super. Jupí. Jupí, máme hotovo toto kolo. Hotovo. Ano, hotovo. No. No. Ne, taky pětka. A teďkon si dáme... Co? Teď si dáme nejspíš, co tam bylo, letadlo a motorka tady ještě je, ne? Dobrý, panečky, až později. Tady je motorka, tohle to máme hotový, ne? To prostřední. Jasně. Tam jsme získali ten zelený. Tady je letadlo. Teď Tesla. A tady je Bug Light. Zase Crash Rider. Tak jdeme na motorku. Jdeme na motorku. Jdeme na motorku, kterou si nejdřív uděláme asi na fialový krystal, na klasický. Kaluj, na krystal. Potom až na bedny. A jdeme šít na motorku. Pojď, tady už to bude těžší, protože ty policejní auta jezděj. Tak. Bedny. Ježiš, díry. To je jak český silnice. Čikiky díry. To je česká dálnice. Já jsem viděl taky pěkný obrázek na internetu. Bíííí. Je tam pašák. Au, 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 au. Ne, škarpu ne. Je to pořádný. Dobrý, máme i... Já nebrzdím vlastně vůbec tady v té... Motorce. Motorce, i když bych mohl. Teď nevím, jestli tam nebyla bedna náhodou. Kolik jich tady je? 20. Jdeme na motorku. Na motorce už dávno jsme. Díra.
Bedna. Sebral jsem jí. Dobrý. Policajti nejdou. Policajti jdou, ale po nás. Jdou po nás. Jdou po nás, ze zadu. Když zepředu. Já potřebuju teďkon tady jumpnout. To by mělo být. Ale na... Jdou policajti. Dobrý. Hele, vypadá to, že bedínky by se mohly povíst. A značka taky. Tady někde má být skvělý, tady do toho určitě nechci, tam je díra. Pozor, díra! Ano, pozor, díra! Tady ty motorky jsou dlouhý. Motorka víc byl. Kolikátý jsme, třetí, ještě dva hlavouni před námi. Auta, nož. Tak. Je to... Ještě jedno místo a... Je to motorka. Pár beden, tady to nemůžu skočit, protože bych přišel o bednu. Tady to je těžká, ano. Tak a teďko. Bedny. Jupi. Bedna. Hele, máme všechno a jsme první. Zvládli jsme to. Zmákli jsme to úplně kompleto. Dneska se daří. Jdem hranelno. A kde ještě letadlo. Ještě letadlo, jo. No, tak půjdem na letadlo. Tak si sedni trošku lépe. A jdeme na letadlo. Ještě musíme počkat, až to kryje ze sebe vysype všechno. Já mám jeden relik vlastně, ale to bylo, že jsem zkoušel za kamerou si hrát. A vypadá to, že budu muset asi znova. Já vám natočím, nevím, jestli mám točit i to první kolo. Ale prostě tady máme hotovo, tady máme hotovo. Tady bylo hotovo, tak teď jdeme sem. Jdeme na letadlo, tohle bude těžší. Těžší. Já jsem u tam toho letadla získal všechny. Coco, remember, it is not only Dr. Cortex that we battle. Beware of Uka Uka, my children. He is a far more dangerous enemy than anyone can imagine. Jasně, že jeho bratr je nejhroznější nepřítel, kterýho si můžete... Ježiš, tady to je s těma bombardérama, mám sundat 5 bombardérů. A kolik máme beden? 11 beden, to by mělo být v pohodě, akorát to ovládání zase na pytel. Tak. Tak, dobrý to bude. Tak. Tohle to jsme strašně rádi hráli, jako jen tak. Jo, dobrý, nabourat se nedá pořádně. Hlavně využívat ty... Jdeme na letadlo. Jdeme na letadlo, jdeme na ten bombardér. Tenhle ten bombardér musíme sundat pořádně. Jeden motor, druhý motor a už jde dolů. Tak, sundáme bedny. Nevypadá to, že by tady byly nějaký lékárny nechat na potom. Tady vyhejbat se hlavně, to bude dobrý, to bude v pohodě. Jeden dole. Ještě pár beden by tu bylo. Já nevím, jestli těch beden náhodou není víc. Tak, bombardér dole. Tamhle je lékárna, tu si vezmu moc rád. Tak, musíme nechat poslední bombardér. Ale prosím tě. Tak. Je to letadlo. Tak, bombardérus. Tak, musíme přežít hlavně. Bombardér dole. Tak, ještě tady někde by měl být. Tamhle jsou na zemi, hapalí. A dobalí. Sundej tu bednu. Má to nějaký boost? Nemá to boost. Tamhle je bombardéros. Já nevím, jestli tyhle jdou všechny sundat, že pak by byl klid, ale já myslím, že se furt spavnujou nový. Bedna s lékárnou. Tak. Kolik beden? Ještě 3. Tak. Padni bombardéros. Oni se spavnujou furt nový. Letíme. Tak, bombardér dole. Teďko musím dodělat ty bedny. Dáme pajáčky pryč. Tady jsou bedny, to jsou oni. Já bych jenom rád měl... Já můžu jenom brzdit, ale nemůžu... Tak, kluci, já sem dám ty malý. Ty varo, to je fuj, dělá více venku. Máme meluzínu, to je fuj, hrozný. Tak, bedny. Dobrý. A balanka, please. Dobrý, tady sundáme tohle kopito a jdeme na bombardéros. Tak, tady paňáky, pojď.
100 životů. 100%. 100%. A teď toho bombardéro se, tady to. Pitomce taky. Spadlo to. Uhybný manévry. Nechci sundávat tady toho pitomce, chci sundávat tady toho pitomce. Dobře, potřebuji toho bombardéro, kde seš? Tak, ty to schytáš. Tady je. Tady je, přesně. A máme oba dva. Je to psychózní. No. Letadlo úplně... Letadlo úplně nejlepší. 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 Jo. Tak. No a... Praparáda. No, paráda. Takže, máme tady poslední kolo. Chybí nám 25. krystal. Jdeme tam? Uvidíme, jestli budeme schopný to dodělat. Já si myslím, že tady bude nějaký krystal... Respektive, tady bude potřeba nějaký z těch barevných, si myslím, který nebudu mít. Ale jdeme na to. Je to had. Ano, je to had. Pic. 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 Smutný je, že nám to je to další had. Ještě musíme udělat jako 100 životů. A kloubku se taky. Takže budu hrát za kamerou a až budu mít na dosah 100 životů, tak to uvidíte. Achievement to prostě chci dostat. Jako achievement za reliky to jako úplně nepotřebuju. I když jich teďkon 20 musíme získat, ale... A je. To je v pohodě. To pak si můžu hrát za kamerou už jako bez točení. To už jsou věci, které nejsou tak záživný. Když ty kola už jsme několikrát viděli. A... Radši uteču ještě. A... Jestli to kreše, ty vado. A ještě ráháda. Jestli to Lexu bude bavit, tak bychom potom mohli rozjet, až toto dohrajeme Batmana. Lego Batmana. Lego Batmana. No. A tebe prostě obejdu. Toho obejdu já, obejdu. Jo, pozor, my bychom tady taky nemuseli, nebo neměli zemřít. Tak, jabka. Protože tady pravděpodobně bude ten bonus s tou lepkou, ne? Nazdár. Jdeme ven? Ano, jdeme ven. A hele, modrej. A je tma. To nevadí, že je tma. Tamhle uvidíme. Tam tady snad díra není. Před náma. Je! Tak, 121 bedentů má být, prosím. Jo, tak tohle to nevyšlo. Počkej. Fakt jo, jako odsaď. Dobrý, ale snad už... Pau. Jo, dobrý. Snad už tam budou ty... Ten krystal tam bude připravený, doufám. Meč. No. Teoreticky by měl být, protože už jsme tam byli vevnitř. Takže by tam měl být furt. Tady to není, že... Tady by to mělo být, že tam je pořád, že to není... Podle úmrtí, ano, je to tak. Bohužel to není bonus, ale mohl bych jít tam dopředu a vzít si to Cčko, ten checkpoint, abych nemusel chodit furt celou dobu! Tou... Tím musím vevnit. Tady. Tak. Promiň. Dobrý. Ježíš, já chtěl double jump. Ale chtěli na čem. Dobře, jdeme si vzít ten checkpoint. Checkpoint. Tady máme checkpoint. Ne, ten máme dál. No, doufám, že nebudeme mít výjezd do brákama, ty vole, teďkon. Checkpoint, checkpoint. Čo? A typu, že možná nějaký bude, protože tady v tom budou zase padat stromy. Nepřeju nikomu. Tak, tady mi to dá aspoň životy, který tady ztrácím tak blbě. Tak. Hele, faraone. Tak.
jdu si vzít checkpoint. Jdu zpátky. Tak, vůbec jsem neviděl, ale nevadí. Tak, tady to je hodně pitomý kolo. Pořád voda. Tady bych jako přemýšlel, že tady to jako... Pořád voda. Ne, není tam voda. A tady to voda. Musíme přeskočit dublem. Taky není tam voda. Tam není voda. Tak, ale venku už je voda, venku začalo pršet. Doufám, že nevypnou prout, to by nebylo hezký. Takový už. Tak, tady to zkusíme takhle double jumpem. Tady pozor, to půjde, hele. Tak. Tak, tebe odpálíme, to úplně. Vždyť jsem tam byl! To je nefér. Dá si pěkně unfair. Ale už víme jak na to. Na to. Ano, na to už to budeme mít hotový. Hotový. Ano, vypadá to, že podle toho, jak mi tady Lexa se zase kní, nebo nekňourá ještě, ale jak mi tady zívá, to je taky zajímavý, tak asi bude toto kolo pro dnešek poslední. Tak. Pane, tak. A teďkon. Ne, teď jsem... Tohle to je pošklivý. Ošklivý. Ano, hodně ošklivý. Vůbec se mi toto nelíbí. Nelíbí. Ne, protože to se mnou dělá něco, co není hezký. A to je, že mě to zabíjí. Teď tady to jde, ty vado, takhle přeskočit. Jde to vypnout, že bych tady to takhle prostě rozstřílel? Tak, když se to dalo takhle proklouznout, co já tam blbnu? Tak, tady mě to před... Já nemůžu střílet teďkon. Nemilé. Ovšem, teď už ano. Tak, bacha na bodáčky, já to tam nevystřílím zatím. Tyhle se dají procházet, tyhle ty velký. A není problém, tady tu odpálíme později. Jo, já tuším, že tady asi někde skončíme, protože to nepůjde dál. Tam je fakt hnusný venku. Já doufám, že to není moc slyšet. Já zavřu okno. Pouká. Ano, pouká. Vydrž mi tady a zavřu okno. Vydržel jsi? Tak, vydržel. Pokračujem. Teď mi ujela plošina. Tak. Ježíš, tohle bude pěkně blbý. Ne, není to tak blbý. Tušil jsem, že to nebude tak hrozný. Ale. Tady to je dobrý. Tady to je taky dobrý. Ten není dobrý. A. Tak. Jo, a tady končíme. Bohužel, takže tohle kolo se dá dodělat až se všema těma barevnýma džemama a nám chybí jeden! Ty vado, já sem budu muset. TTNTčko dole? Není. No tak doděláme tohle kolo aspoň takhle. No tak asi ne. Tak asi ne. Tak asi znova? Jaký je to háči? Tak, no problém. Tak. A už je to skončilo. Tak, jdeme do bonusu. Aspoň nějaký životy nabereme, no.
Jinak pokud hrajete snad ty time trial, vlastně ty kola na čas, že tohle bude blbej bonus. Pokud hrajete ty kola na čas, tak by tam jste neměli ztrácet životy. Pět. Placáka. Teď vůbec nic nevidím. Takže... tady jsem něco zahlíd. Ale nevím, jestli tam jsou bedny, no, další. Asi jo, nebo ne. Tak to koukáš. Na strop. Na strope nic není. Tak, tak, ten je cringe, tady opatrně. Dobrý, tady to se prošlo krásně. Je to červený klištár. Je fial, ježiš, krokouš. Krokouš. Ano, a to je fialová ty. Jsou krokouši. Ano, jsou to krokouši. A jsou jajdy. Já nevím, jestli náhodou třeba nezískáme, aspoň asi ne, no. Jeden ten krystal. Nevidím. Jo, hele, aspoň jeden. Ale je to katastrofe. Takže tam bude druhý konec tohohle kola, si myslím. Ale potřebujeme získat těch 20 relíků, aby jsme tyhle ty kola mohli dodělat. Tak, a... nám tady zbývá boss fight. Myslím, že tenhle je nejtěžší ze všech tří. Ve dvojce byl teda jako fakt trapnej. Tady je to trošku těžší. A jdeme. A nevím, jestli to mám dělat teď. Co, jdeme? Píjo. Nějaký kortek Neo. Ty chceš kortek Neo, jo? Tak jdeme na něj, no. Já jsem myslel, že bych ho nechal na příští díl. Neo kortek. I'm sorry. This is the part where I'm supposed to be angry, full of rage, incensed beyond belief. Once again, you have outsmarted and outspun my best henchmen. I should be rather upset, shouldn't I? And in fact, we're furious. But it seems you have overlooked one small detail, you little orange delivery boy. Now that you have gathered all the crystals, all we have to do is take them from you. Tak jdeme na něj, no. Uvidíme, jestli je to tak těžký jako kdysi. Tady se budou totiž masky prát a my se budeme prát s ním. Tak, co máme dělat? Já už to nepamatuju. Ty masky po sobě půjdou a Cortex má bublinu jako paladin, tyjo, ve Vovku. Takže jasně, my se musíme tady vyhejbat klukům. Já nevím, jestli... ne, nedá se, tato se nedá vrátit. Máme 60 životů, no to je pokusů na to, aby jsme to dali, ale málo. Teďka leta jsou. No on má ten svůj skate, takovej. Skate. No my se musíme vyhejbat jemu, no tady ten boss fight má snad dvě fáze. Tak a co teď, počkej, mini. Jo jasně, on pokud... jo. Až bude házet mini, tak je zranitelný. Dobře. To nebude taková trága. To nebude taká tragédia. Tak, hází mini. Tak, jedna. Jo, a vy ho musíte dostat jasně tady dolů. Tak, to je jeden život. Akorát ta maska ho zachránila.
ale nemusím jít. Tak, teďkon ty masky budou dělat něco jiného. A to je problém, protože se hejbou taky. Cortex bude zase střílet. A pak bude zase házet miny, ne? Ale tohle ještě jde, nejhorší je ta třetí fáze. Hej, točej! Těch masek, protože to dělají velký výbuchy. Tak, pane Cortex. Tak. Podbacha na ty miny. Dobrý, a teď to bude nejhorší. Já hezky myslím, že tam letí za ním obě dvě masky a ono tam letí za ním ten skateboard. Nebo spíš v tomhle případě hoverboard. No a teďkom to bude nejhorší. Ty masky půjdou do sebe a budou dělat takovýhle ještě bum prás krány. Tak. Musíme využít celou, ježiš, no, celou plochu tady té arény. Mentolu. Ježiš, pojď pryč. Já jdu za Cortexe, tady mě nebude čekat. Tak. A je to. A je to hotový. Tak jsem to čekal těžší. Doktor Neocortex, hotovej. Máme hotovo. Turn fast, hold right trigger. Je to jasné. Bota. A teď konce budou ty reliky dělat sami. Cortex. Měl pěpíčko. Já! No, ale ještě není úplně hotovo. Tohle přeskočíme. Jasně, máme jeden konec, ale jako všechny díly Crashe je tady i ten druhý, ten správný. Protože já si teď nejsem jistý, jestli tam není náhodou druhý boss fight s ním, ale vím, že tady je minimálně jedna animačka, ještě kterou jsme neviděli. Tohle Lali a tohle Lali. Teď máme teda všechno a tím můžeme uzavřít dnešní díl. Máme 31 ze 47 těch bílejch krystalů a tady máme to bonusový kolo. Tady furt nemáme nic, protože budeme muset udělat ty časovky. A myslím, že třeba tohle kolo se dělá blbě na čas. Dobře jdou třeba Tigr a jiný kola, takže já budu, já nevím, jestli potřebujete, jestli to je jedno, jaký čas mít, anebo jestli potřebujete zlato aspoň. Máme jinak všechny ty upgradey, takže příští díl bude pravděpodobně jenom nějaký ten rychlej průběh těma časovkama a potom si dáme tady ty bonusový kola, který jsou v podstatě to samý, myslím, jako ty kola, co tady jsou a kde chybí ty krystaly. Každopádně od nás to bude pro dnešek všechno, my doufáme, že se vám video líbilo a uvidíme se zase příště. Takže děkujeme za zhlédnutí, čus bus a čágo bágo příštích videí. Ne? Ahoj! Jebouch!